Místo francouzských holí speciální berle zvaná iWalk. Pro zraněné lidi má zásadní výhodu. Jsou volné ruce, pacient může přenášet bezpečně nápoje, po případě stravu, řešit další domácí práci. Každopádně se na tomhle dá rozložit váha jako na normální nohu. Člověk může stát, má volný ruce, může dělat cokoliv. Josefu Brichtovi střelné zranění vážně poškodilo kost na noze. Rehabilitace jeho stav výrazně zlepšila. Ta kost bude dál se rozrůstat tak, jak by měla. Tak hlavní cíl je samozřejmě postavit se na vlastní nohy a pokračovat v normálním životě. Berle je navíc velmi levná. Pořídit si ji může každý pacient. Není to tak drahé. Tahle ta ortéza berle přijde kolem 2000 korun. Pokroky dělá v nadrubech další válečný vysloužilec, Attila Fabián. V péči fyzioterapeutů je od loňského léta. A už je to ono. To cítím a trošku, kdyby se vyrovnal. S menší pomocí už dokáže chodit sám. Úžasný. Mě ten robot hrozně poch. Chodit v berlích, aby přece jenom mě k tomu nepotřeboval. Jo, aby jo. Prostě... aby se mohl hýbat sám. Attila Fabián je bývalý vojenský policista. Dvakrát byl začátkem 90. let v mírových jednotkách v Iráku. Před dvěma lety mu praskla aorta a málem zemřel. Vůbec nechodil a špatně mluvil. Vše se mu teď zlepšuje. Udělám ještě hodně zlo. Zatím měříme dost energie. Každý válečný veterán, který se nás obrátí, který potřebuje pomoc, tak mu pomůžeme. Nadační fond Regibase vznikl v roce 2011 jako první soukromý fond, který pomáhá bývalým vojákům s trvalými následky po zraněních. Během té doby už pomohl desítce válečných veteránů. Karel Rožánek, Česká televize.